Jan Bohuslav Miltner, český obránce Vídně proti Turkům roku 1683. Část čtvrtá. Kapitola třetí. Výslech svědků a úvahy o podílu hraběte Kaplíře v obraně Vídně jakožto apologie jeho. Ačkoliv se psávají obrané spisy nejčastěji jen proti zjevným útokům, bude přec zajisté také dovoleno ujati se zásluh buď z nevědomosti, anebo z vůle zlé umlčovaných a nepovšimnutých, vznést je najevo a při jednotlivém spisovateli vyšetřovati, byl-li dobře spraven a chtěl-li plnou pravdu objeviti. Prohlédnu vše, spis teprve nedávno vydaný. Heinrich Kádebo napsal ve Vídni spis bibliografie zur Geschichte der beiden Türkenbelagerungen Wiens 1529 und 1683 ve Vídni a Frick 1876. Přesvědčili jsme se, že od nás užito všech pramenů důležitých a nám přístupných. Vyslechněme již starší a novější svědky o působení hraběte Kaplíře ve Vídni. Za prvé, neznámý spisovatel stručně relací se o hraběti Kaplíři nezmiňuje, asi pro obmezenost místa a i proto, že přihlíží jen k pouhým událostem. Za druhé, Jan Petr, rytíř z Velkeren, přísedící vojenské rady dvorské, generál auditor a historiograf, hlásil se, jsa ve Vídni nemocný, nepřítelem zavřen, o zaměstnání u těch, jimž vrchní řízení od jeho milosti císařské svěženo, u Oberregimenta, tedy u hraběte Kaplíře, avšak neměli pro něho mnoho práce. Tak složiv spis svůj, původně latinským jazykem, z prázdné chvíle věnoval ho hraběti Starhembergovi, mecenási suo gracioso, jež to byl, dle Hormajra, hrabě Starhemberg velmi závistivým, nesměl Velkern chtě se zachovati a zalichotiti svému přízivci, si mnoho všímati zásluh hraběte Kaplíře, jak si soupeře Starhembergova. Jen při zprávě o zřízení a řízení tajného sboru deputovaných originále hrabě Kaplíř prý caput erd director deputatorum Velcherdas directorium primario geführt. Při zprávě o poselství Kolčického a o návštěvě krále Jana Sobieského se zmiňuje úsečně o Kaplíři, nepronáše je nikdo nějakou všeobecnou pochvalu jeho činnosti, jak činívali všichni tehdejší spisovatelé. Ačkoliv je historiografem, přičetl by nejraději vše, cokoliv chvalitebno, samojedinému Starhembergovi. Při 15. červenci ku příkladu praví o poraněném Starhembergovi, je to tam v latině, jako by byl naprosto nenahraditelným, jako by zatím hrabě Kaplíř ničeho nečinil. Jméno Kaplířovu se vyhýbá až úzkostlivě, uvádě je jinak jména i nižších důstojníků. Nejkřiklavějším dokladem nešetrnosti Velkerena hraběti Kaplíři se nám zdá být i dedikace německého vydání svědčící Daunovi, Sereniovi, Sušesovi, Schaffenbergovi, Obicimu, Vévodovi Wirtemberském, Beckovi, Heisterovi a Arenzakovi. Shledáváme tu se všemi podřízenými generály a plukovníky jenom jediného generála, polního zbrojmistra a místopředsedu téže dvorské rady vojenské, jejímž členem byl Velkeren, s nelibostí pohřešujeme. Ostatně vys indirektní chválu hrabíte Kaplíře od samého Velkerena nahoře při 13. září. Za třetí. Jiný svědek jest cejchovní úředník Reuss,
který dle Kádeba je spisovatelem diária, jež častěji patiskováno, a to s titulem, jako by pocházelo od císařského důstojníka, jenž od začátku až do konce v obležené Vídni zůstával. Poznámka pod čarou. Pražské vydání u Jana Arnolda roku 1683 bez přídatků, tedy podoby zen básniček a jinýho, a jinak byla obě stejná. Spis od Jungmana v uvedený a nadepsaný diárium hodnověrné a ne vypsání toho, co se v čas tureckého dobývání císařské hlavní rezidencí města Vídně zběhlo od jednoho císařského oficíra, který od začátku až do konce téhož dobývání v témž městě přítomen byl, v Praze 1683 ve čtvrtém vydání schází v CK Univerzitní knihovně pražské. Zdá se ale býti pouhým překladem relací Rusovi. Také jiný český spis u Jungmana a sumovní relací nepístá zpráva všeho toho, co při obležení císařské rezidence města Vídně, jakož v tém městě, tak i ven z něho, to znamená v ležení tureckém se zběhlo, se téže v bibliotéce rovněž nenachází. Royce stýkal se osobně s hrabětem Kaplířem a býval jakožto zřízenec městský o činnosti tajných deputovaných dobře spraven. Spravedlivý tento posuzovatel chválí nestranně oba nejvyšší náčelníky Vídně. Dne 9. července vrátil se do Vídně k největšímu štěstí a k největší radosti tajný rada a generál jeho excelence pan hrabě Kaplíř, jakožto jeho milosti císařské splnomocnění primárius tajných deputovaných, jehožto vysoce rozumnému řízení a udatnému zasloužilému chování hraběte Starenberga jest po bohu jedině přičítati zařízení obrany a následující zachování města. Svědek dále vypravuje při 15. červenci, jak hrabě nahražoval raněného Starenberga a nemocného Dauna. Vys nahoře kdysi, když se o tom psalo pod tímto datem, 15. červencem. Podává též při každém dni heslo patrole. Mimo heslo Praha, Olomouc, Vratislav přicházejí jiná města rakouská i cizí. Nápadně často se opakuje heslo svatý Antonín a Padova. A sice dne 19. a 24. července, 6. a 15. srpna, dne 6. července zas svatý Antonín a Štýrský Hradec. Jen svatý Leopold a Vídeň podobně často se vyskytají. I namane se tu otázka. Nejsou-li snad ta hesla dána hrabětem Kaplířem, jenž si vzpomněl na Milešovský chrám od něho vystavěný a svatému Antonínu Padovskému zasvěcený? Za čtvrté. Povrchnější než u Royce je slíčení ve spisu nadepsaném Relazione compendiosa everedica del famoso assedio del imperiale città di Vienna et cetera, descritta da G. V. Gehlen, cefu presente e tutto lasendo stampata in Vienna d'Austria, ristampata in Venezia 1684 a presso Andrea Poletti. Relace Gehlenova od Starnberga schválena. Obsahuje, je tam oficiálně napsáno, a pronáta. Obsahuje na straně 12 vedle chvály velitele toliko zastřenou narážku na hraběte Kaplíře. Je tam uvedeno e altri esperti capi militari, zmiňujíc se již jen o jeho korespondenci s vévodou Lotrinským a jeho přítomnosti na hradbách při útoku dne 4. září, jakož i o složení tajné rady deputovaných. Ostatně Gehlen také Kolčického neuvádí jménem, řka jenom un razzo col suo servitore.
Takže za páté, nejhojnější zprávy o hraběti kaplíři podává judr doktor Mikuláš Hoke, vídeňský syndik a písař městský. Přes všechnu neúnavnou péči o blaho obecné, přes tolikeré práce namáhavé, zašel si Hoke přece sám na hradby, aby si vše důkladně prohlédl. A je ustavičné a patrně uspokojivé úřední styky s hrabětem kaplířem znal zajisté dobře ocenití jeho činnost. Svůj spis vydal teprve roku 1685 po svědomitém sebrání, uvážení a zurovnání látky, a sice prý hlavně proto, že mu popisy latinou, vlaštinou a němčinou sepsané pro jednostannost nevyhovovaly. Všímající se sobě výhradně věcí čistě vojenských, zanedbávají prý řečené spisy vysoce chvalitebnou činnost tajných deputovaných a rady městské. Hoke chce tedy potomstvu vyložiti, co učinili tyto sbory pro blaho obecné. Spisovatel poznal náležitě působení kaplířovo, podporuje ho sám v měšťanstvu, pod jehož záštitu postavil svůj spis dedikaci svědčící purkmistru a městské radě. Laskavý čtenář jich shledal, že při líčení činnosti kaplířovi spis Hokův byl nám pramenem hlavním. Všeobecné úsudky zde donášíme. Cituji. Dne 9. července sem zavítal hrabě kaplíř, zřízení od jeho milosti císařské, ředitel tajné deputované rady, a spravoval od toho času až do zrušení obležení předsednictví co nejslavněji. Na jiném místě praví o tajné radě deputovaných, že tento vysoce vzácný sbor řídil věci obecné a civilní co nejrozumněji, pěstoval obecné blaho co nejvěrněji a napomáhal veškerému měšťanstvu co možná nejvíce. Netřeba šíře vykládati, že ve chvále sboru předseda bude míti hlavní podíl. Za šesté, v knize Vídeňské knihovny univerzitní, znamenané ve spisu Historik Aust Spec 1320, obsažen starší opis knihy Commentarius Belli Anversus Turcas ad Vienam et in Hungaria anno 1638 gesti etc. Scriptore Vespasiano Kochova Kochovsky. Spisovatel nelíčí obležení, nýbrž jen osvobození Vídně, přičemž arci zase hlavně si všímá vojska polského. Na konci, tak je to Polák, na konci popisuje známý nám památný peníz a pochybil spisovatel či opisovač v nápisu rubu, klade vedle jiných nesprávností místo slov com capriers debut prezidente slova kapitán deput prezident. Ještě se touto chybou docela ruší smysl a zmínce se ztrácí jméno kaplířovo, musela v apologii slušně vytčena býti. Za sedmé, ve spisu Francisky Erasmus der Blute Klang gereizte endlich aber sieghaft et stünde adlerbitz wieder den Glanz des barbarischen Säbels und Mordbrandes Norimberg 1684 není zmínky o hraběti kaplířovi, jakožto obležení Vídně tu velmi krátce se popisuje. A jsme u osmého bodu. Je tady další spis, který má hrozně dlouhý německý název. Je to od Joachima a Martina Enderse z roku 1684 o obležení druhém, 80 stránek se tam píše. Anonymus MMSU Franciskyho čerpal nejvíce z relací Royceovi z jeho spisu Diária důstojníka. Chválu kaplířovu, tam na začátku pronesenou, pak zprávu o zastávání zraněného Starenberga hrabětem kaplířem dne 15. července
vložil jsem doslovně přičiňuje zmínky o nemoci Starhembergově a Downově a popis cesty Kolčickým vykonané. Za deváté, v dalším spisu, vydánom ve Vídni Leopoldem Voigtem roku 1694, jsou dva svazky s vyobrazeními. Ve druhém svazku o obležení Vídně asi 118 stran. Spisovatel byl jakožto studující práv sám mezi obránci města Vídně. Dívával se i mimo službu boji a popsal roku 1685 obležení původně veršem, na potom ve druhém svém díle nadepsaného, jež bylo druhým pokračováním v kronice uherské Augsburčana Ortelia. Spis svůj věnuje kardinálu Koloničovi, arcibiskupu v Kaloči, řádu johanického komendátora Chebskému a Majlberskému. Popisuje stav Vídně nad míru nebezpečný, dokládá, že bylo obyvatelům pravou útěchou zřízení tajné rady deputovaných. Tak prý jest Vídeň opatřena vysoce rozumnými, odhodlanými a ve všem vysoce zkušenými osobami, jimž bylo spravovati vládu. Zvláště pak se těšili proto, že to byli právě mužové jako hrabě Starenberg a hrabě Kaplíř a tak dále. Po příchodu svém prý hrabě Starenberg a hrabě Kaplíř i hned všecko, co nejlépe zřídili a spořádali, čeho by třeba bylo k budoucí rytířské obraně. Z pouhé asi povrchnosti vynechal Feigius na některých místech jméno Kaplířovo. Útok ze dnešutého září popsán výšedle Feigia. Než se dostal na veřejnost spis Kábdebův a než se nám do rukou dostal Kamesinův popis, nalezli jsme u Feigia strana 116 až 117 popis a vyobrazení pamětního peníze s jménem Kaplířovým. Bod desátý. Že J.B. de Rocoles napsal další spis a vydal ho roku 1684. Čerpaje z rozličných pramenů, jež mezi sebou srovnává a kriticky váží, přičítá také Rocoles v souhlasu se svými vrstevníky zachránění Vídně z velké části řízení a péči hraběte Kaplíře. Při 9. červenci píše na straně 211 a je to tady hrozně dlouhé a francouzsky, to já neumím, takže podává je při 15. červenci na straně 222-223 zprávu o poranění Starenbergově a několikadenním velení Kaplířově chválí jeho horlivou činnost, jak následuje. A opět je tady ve franštině velmi dlouhá pasáž, která není přeložena. Na straně 224 též vypravuje o zřízení nových baterií dne 16. července. Pan Bernard Brulich, provizor kláštera OSB v Rajhradě, zastupoval v čas války turecké svého opata. Sa od bojiště dosti vzdálen, vypravuje o obležení málo zevrubně a jen z doslechu. Proto o hraběti Kaplíři se zmiňuje jenom u příležitosti poslání Kolčického na straně 460 až 463. O pochodu pomocného vojska polského krajinou Rajhradskou podává ale velmi podrobné zprávy. O hraběti Kaplířovi klade na stranu 490 zajímavou, ač nevíme, zdali i spolehlivou zprávu z Vídně pod datem 19. prosince 1683. Der Herr General Kapliers solle sich erklären haben die aufgetragene Weltmarschall stell ausgewiesen Motiven nicht zu akzeptieren, sondern in statu quo die übrige Zeit seines Lebens zu bringen. To znamená, je velice krátce, že jeho činnost byla velice přínosná. V dodatku podává v tom sborníku
sborníku Fried Firharber Diarium příběhu v tureckém táboře na straně 496. Zrinka, bod 12, jsme čerpali charakteristiku Starenbergovou níže položenou i výrok, tak jemně rozeznávající, že sluší zachování pevnosti přičístí obezřelému důmyslu Kaplířovu a chrabrosti Starenbergově. Pod záhlavím Portrait der Kaisminister podává spisovatel dle staršího pramenu velmi zajímavou zmínku o hraběti Kaplířovi. Píše tam, hrabě Kaplíř jest prý generálem při dělostřelectvu a vyzná se ve svém oboru nade všecku míru obyčejnou. Za 13. Johann Buchard Mencken píše jen stručně o Kaplíři a zmiňuje se o něm na straně 260 a 261. Pomýšleno prý obzvláště na to, aby za obležení byla ustanovena jistá vojenská rada, k čemuž jmenovány tyto osoby, totiž hrabě Kaplíř, státní kancléř, snad tím slovem vykládá se význam mimořádné vlády ve Vídni, a generál nad ordonancí etc. Dle Majenerta tolik, co Schlachordnung či způsob sešikování. Za 14. Christian Wilhelm Huhn, přísežný královského vrchního úřadu a knížectví Vratislavského, Břeského a Olešnického ve Slezsku královský a knížecí řádný advokát vládní, líčí podrobně události, jichž byl svědkem očitým a zachoval zajímavé podrobnosti zvláště o jednotlivých důstojnících, krajanech, to slezských, i o jiných spoluobyvatelích koruny české. Dle prvého vydání jeho spisu z roku 1717 způsobeno ve Vídni druhé na oslovení stoleté památky obležení v roce 1783. Meška je právě ve Vídni pro jaké zřízení při Královské dvorské kanceláři české opozdil se Huhn s odjezdem a vstoupil v setninu dvorských řízenců a služebníků. Huhn křivdí, jak si hraběti Kaplíři tím, že po příkladě některých předchůdců svých zamlčuje tytýž jméno jeho, zastírá jeho frázemi jako die zu Wien či in der Festung substituende či kommandierende či hohe generalität anebo slůvky Esman, ten muž. A jiné. Ale zase na straně 7 děkuje za ochranu Vídně po Bohu jen jedinému člověku, Starhembergovi, když to jiní starší spisovatelé oběma náčelníkům, tedy i hraběti Kaplíři, tuto zásluhu přičítají. Ostatně chválí Huhn Kaplíře, jak následuje. Maje prý císař Leopold pravou péči otcovskou o Vídeň odevzdal vládu pěti osobám, tajnému sboru deputovaných, a sice hraběti Kaplíři, jen svou velkou zkušeností a znalostí vojenskou v hodnostech od stupně ke stupni postupuje a nyní ve svých létech 70. neunavenou pílí a nejmoudřejším spravováním svěřeného sobě od císaře dozoru a vlády dostoupil při hájení tohoto císařského sídla nejvyššího vrcholu nehynoucí slávy své. V originále napsáno Den höchsten Gipfel seiner unverwerklichen Ehren. Tomuto Nestorovi, jak ho nazýval, prý byli přiděleni známí nám deputovaní. To se uvádí v tom spisu na straně 12. Bod 15. Při druhém vydání Huhnova spisu z roku 1783 se nachází přídatek německy Anhang a píše se tam z kratinkého popisu obložení stůj zde místo následujícího od tohoto času dotírali Turci hrozně na město střelbou,
vyhazováním podkopů a krutými útoky, nemohouce však tím oblomiti obležené, poněvadž jim pomocí boží a velkomyslným působením veleslavného velitele hraběte Starhemberga a hraběte Kaplíře, generála zbrojmistra Polního a jiných reků, tak hrdinsky odpíráno, že pokaždé Turci jsou s nepořízenou zahnání. 16. bod. Anonymus B.V. klade ve spisu svém nadepsaném heroické vítězství a exemplární vedení a tak dále. Takže tady zase je to velmi dlouho psaný v němčině. Takže v roce 1767 vydal knihu doslovně citované právo, právě místo o obležení Vídně z přídatku ke druhému vydání Hunova spisu. A nebo snad čerpal vydavatel druhého vydání Hunova spisu z roku 1783 onen přívěsek ze spisu vydaného roku 1767 od nejmenovaného spisovatele B.V.? Ať se mají tyto dva spisy k sobě jakkoliv, stejnost obou výroků jest naprostá. Než přejdeme ke spisům novějším, poslyšme, jak se i veršem ozývá chvála Kaplířova. Než ještě napsal své prozaické dílo Wunderbarer Adler Schwung, chtěl Fagius, tehdy studující práv, básní nadepsanou Adler's Kraft, tedy Orlí síla, roku 1685, oslavití hrdinství obránců Vídně. Neboť kým prý zvěčněna sláva Gottfrieda Bulonského, neli Torquátem Tassem? Avšak jakkoliv Fagius si obral Tassa za vzor a nezapomněl vzývati můz, báseň jeho jest přec jen pouhou a holou prózou veršovanou, tím nudnější a nechutnější, čím více se jako vrstevník Slezské školy básnické namáhá nahraditi pravý básnický vzlet bombastem a frázovitostí, pak stále opakovanými vzpomínkami mytologickými. Fagius vyhledává s velikým zalíbením schody mezi vlastními reky a hrdinami tasovými, přičemž celé příběhy z osvobozeného Jeruzaléma obšírně vypravuje. My vyjímáme místa následující o hraběti Kaplíři. A je tady opět zase německá, nebudu to překládat. Je to velmi dlouhý německá báseň, která je, no, je to i próza opravdu. Tak na 3 stránky je to německý, bez překladů, takže to nebudu překládat. Tolik má o hrabití Kaplíři naše truchlo veselohra, protože on, tenhle ten člověk, o Kaplíři píše s nadpisem té básně Graf von Kapliers, že nebejt jeho, tedy Starhemberga, takže Kaplíř by si s obranou Vídně neporadil a navíc Vídni nejvíce pomohl Kolčický, který 2x pronikl z obležené Vídně se vzkazy polskému králi Sobieskému. Takže proto tady píše Bohuslav Miltner o truchlo veselohře. 19. bod. Gottfried Ulrich vyměřuje zvláštně úkol tajného sboru císařských rad Ška, že sbor ten zastupoval mocnáře, Die Stelle des Monarchen vertreten, a spravoval Isak ke generálům přidružen ostatní záležitosti města. Před ostatními členy byl tímto zástupcem císařovými zajisté předseda této rady hrabě Kaplíř. Málo kdy se uvádělo jméno hraběte Kaplíře, že byl předseda tajné rady deputovaných. Další bod. Hormajer nevypravuje ve svých dějinách Vídně ničehož o činnosti Kaplířové. Jehož jméno i nesprávně podává
a píše je Kaplis, nikoliv německy správně Kapliers. Jakkoliv užívá týž pramenů, co my, jen vynechává všechny zmínky o českém hraběti. Jenom na straně 162 zcela suše dí. Císař povolal tajnou radu, jmenoval hraběte Arnolda Rüdigera Starenberga, polního zbrojmistra, velitelem Vídně, a postavil jemu po bok tajnou radu, složenou z polního zbrojmistra, hraběte Kaplírse. Tak tam to bylo napsané právě špatně. Zemského maršálka, hraběte Molasta, zase špatně napsáno, vládního kancléře hraběte z Hittendorfa a dvorského rady komorníka, komorního Eichbichlera. Avšak výše bylo vyloženo, že posléze řečený nikdy nezasedl ve sboru a že na jeho místo povolán od hraběte Kaplíře Belšamp. Jinak Hormajer nemá pro hraběte Kaplíře ni jediného slova uznání. Za 21. Nicméně povrchně si počínal týž spisovatel, tedy Hormajer, ve svém životopise Starenbergově. Tu křivdí hraběti Kaplíři řka o Starenbergovi, že prý v 5 dnech se postaral o všechny potřeby, o zbraň, nástroje, stavební dříví, ohrazení a tak dále. Na jiném zas místě chválí všestranou péči Starenbergovu, jak prý se staral o ceny potravin, o zařízení zdravotnictví a jiných, kdežto přes hodnověrný Hocke vypravuje, že zmíněné tyto věci pořídil tajný sbor deputovaných, ale hlavně se o to přičinil hrabě Kaplíř. Tu přiozdobuje Hormajer hraběte Starenberga patrně cizími zásluhami. Vždyť chválí také biskupa a purkmistra za jejich chování v čas obležení, uvádí jména vyšších i nižších důstojníků, zmiňuje se pochválně o zbrojnickém důstojníku Kunibertu Wenzlovi z Wenzelberga, kterého Hormajer chybně nazývá Zeukleutontem Kumbertem, mají křestní jméno za příznění, a vypravuje obšírně o Kolčickém. Jenom o představeném hraběte Starenberga, o zvláštním zástupci a důvěrníku císařovu, o hraběti Kaplíři ani slůvkem se nezmiňuje. Jsme na rozpacích, je-li nám tu činití jen s pouhou povrchností a nebo se zlou vůlí, kteráž úmyslně podává líčení na nejvýš strané a nespravedlivé. 22. poznámka. Odborný časopis Vojenský z roku 1813 zná naproti tomu velmi dobře ocenití hraběte Kaplíře. Ano, vydavatelstvo, jak v závěrce ročníku praví, smělo užívati vojenského archivu a odtud podávat jí věci nové a důležité. Císař pán, pravý neznámý spisovatel, svěřil blaho města rukou mužů, v jejich čele velitel města generální zbrojmistr polní Arnold Rüdiger hrabě ze Starenberga a ředitel tajné rady generál zbrojmistr a polní hrabě Kaplíř dosáhli obranou Vídně práva na nesmrtelnost. Na jiném místě nazývá týž spisovatel tajný sbor deputovaných vládou vídeňskou. O hraběti Kaplíři po několika dní Starenberga zastávajícím praví, že činností a znalostí věcí dokázal, jak toho zasluhuje, že byl k Starenbergovi přidán. Spisovatel, ten nás skutečně spravuje o věcech nepřicházejících v jiných pramenech. Například k zřízení nových baterií dělostřeleckých skrze hraběte Kaplíře. 23. poznámka. František Čiška napsal roku 1847 Geschichte der Stadt Wien Stuttgart
a napíná na straně 338 svých dějin vídeňských zvědavost českého čtenáře těmito slovy. Cituji. Chceme nyní uvést jména mužů, jichž to z mužilosti a moudré radě má město děkovati za své osvobození. Na to vypravuje o novoměstském biskupovi Koloniči, jak přípečoval o nemocné a raněné, což vše, jak jsme pozorovali, mnohem výdatněji a všeobecněji činil hrabě Kaplíř, o duchovní útěchu a almužnu, oč se staral, jak jsme poznali, mnohem důkladněji a rázněji, než on hrabě Kaplíř. Jak přidal soukromně hotoviti střevíce a punčochy, jak prý obstaral jakési peníze ve Vídni uložené, což dle Hoka k žádosti a k vyzvání hraběte Kaplíře učinil. Zapisuje bedlivě, kdy kdo z honorace zemřel a znaje dopodrobna skutky soukromé dobročinnosti meškajícího ve Vídni soukromníka hraběte Koloniče, biskupa novoměstského, Čička praničeho se nedověděl o veřejné činnosti a úředním působení hraběte Kaplíře, vladaře vídeňského. 24. poznámka. Alfred Arnett ve spisu Das Leben Grafen Guido Starnberg ve Vídni 1853 pojednává o obležení Vídně jen epizodicky a proto jen stručně dí, že vrchní velení v hlavním městě odevzdáno Starnbergovi občanská práva, tedy Zivilverwaltung, tamnější ale radě, v jejímž čele stál polní zbrojmistr hrabě Kaplíř. 25. poznámka. Jindřich Otakar Miltner Beschreibung der Bischer bekannten Böhmischen Privatsmünzen und Medaille v Praze 1852 až 1870 strana 220. Spisovatel v novější době první zase upozornil na zásluhy Kaplířovi, což zavzdalo též pisateli těchto řádků podnět k dalšímu o věci té bádání. Zdeněk Kaplíř prý jméno rodu svého povznesl opět k novému lesku, má je zvlášť největší zásluhu o uhájení Vídně proti Turku. Spisovatel také upozornil na vlastnoruční list císaře Leopolda, námi podaný, a vypravuje o tajném sboru deputovaných dle Rinka a Menkena. Některé zprávy z těchto pramenů plynoucí jsou v našem líčení srovnáním všech přístupných pramenů pozměněny. Rodinné zprávy na začátku a na konci podané čerpali jsme vděčně z tohoto díla. Poznámka 26. V článku Kaplířové naučného slovníka svazek 4. strana 359 dí pan L.M. Svoboda, že Kašpar Zdeněk Kaplíř získal si znamenité zásluhy zejména roku 1683 při obležení Vídně od Turků, kdy stál po boku co učený pomocník proslulému hraběti Starnbergovi. Hrabě Kaplíř ostatně nebyl předsedou, tedy prezidentem Dvorské rady válečné, jak se zde dočítáme, nýmrž pouhým místo předsedou jejím. Ve skutečnosti byl předsedou. Poznámka 27. Albert Kamesína se častěji zmiňuje o hraběti Kaplíři, nepodává je sic jinak ve vypravování zprávy nám nové, jež to čerpal hlavně jen z Hoka a Rojsa, jako my. Za to ale ve sbírce listin nachází se lexde nějaká nová o Kaplíři zmínka. Celkem jeví spisovatel chvalitebnou snahu o nestranost, posuzuje hraběte Kaplíře, hraběte Starnberga a poměry v městě vůbec ve pramenu jasně a nepředpojatě, tedy Albert Kamesína. Další poznámka. Odno Klop napsal spis
der Fall des Hauses Stuart und die Sächsischen Hauses Hannover a Decera, Wieden 1875. V tomto spisu chce Otto Klopp vytknouti hlavně jen souvislost obležení Vídně se současnými ději evropskými a světový význam obležení a osvobození. U cizince je s námi již s menším podivením, umlčuje-li našeho kaplíře, vynáše je vedle Starnberga, snad ani nevěda dost určitě proč, též hraběte Koloniče. Sochy obou těchto mužů stojí prý dle Klopa na mostě Eriščině ve Vídni. Poznámka 29. Příznivě, ač poněkud matně, soudí o hraběti kaplíři štýrský archivář zemský profesor J. Cán, který z německých spisovatelů jediný píše jméno našeho výtečníka zcela správně. Před svým odjezdem prý odevzdal Leopold, tady je to poznámka v originále, in die Hände gelegt, obranu města tajnému sboru deputovaných, Geheimes Deputierten Collegium, a předsedou ve věcech vojenských prý byl hrabě Jindřich Arnold Rüdiger ze Starnberga, polní zbrojmistr a velitel města, jen ščítal 48 let. Nebyl vynikajícím talentem pro výboj, avšak obraně byl zcela způsobilý. Jemu postavena po bok rada čtyř pánů, mezi nimiž předseda pro věci občanské hrabě Kašpar Zdeněk Kaplíř. Podle opatření touto komisí k obraně v život uvedených zůstávalo pochybno, čemu se jest více obdivovati, zdali ráznosti obležených, aneb neschopnosti obléhajících, neboť braný stav města si nelze pomyslet horším, než byl dne 7. července 1683. K těmto výrokům jest nám jen poznamenati a připomenouti, že tajný sbor deputovaných měl dle všech pramenů nám přístupných jen jediného předsedu, a to hraběte Kaplíře, že tudíž hrabě Starnberg byl vždy jenom přísedícím sboru a že dále sbor, v němž Starnberg sám jakožto člen zasedal, nebyl jemu po bok postavený, a nóbrž od Starnberga nezávislý. Mimochodem řečeno, byl Starnberg v čase obležení v roce 1683 dle Kamesíny 45 roků star. An se narodil roku 1638 ve Štýrském Hradce, kdežto dí Cán, že mu tehdáž bylo 48 let. 30. poznámka. Jest nám s velkým potěšením, že slovutný náš dějepisec, pan vládní rada, profesor V.V. Tomek, po nahlédnutí v náš materiál ve svém dějepise rakouském pro střední školy Habiete. Kaplíře uvádí vedle Starnberga jakožto obránce Vídně proti Turkům Ska. Posádka vídeňská, velením Rüdigera ze Starnberga a Zdeňka Kaplíře ze Sulevic, odpírala celých 8 neděl všelikým divokým útokům Turků. Z přečtení vlastního listu císařského, z podaného vylíčení činnosti Kaplířovi, jakož i z výslechů svědků, si nyní učiníme konečný soud o působnosti Kaplířově a o poměru jeho k hraběti Starnbergovi. Sa zvláštním důvěrníkem Leopoldovým, vys při Nadaždovu korunovací v Šoproni, zachránění uherské koruny před Turky, zastupoval hrabě Kaplíř v obležené Vídni přímo osobu císařovu. Císař Leopold pokládá zajisté za věc nevyhnutelnou, aby byl ve Vídni hrabě Kaplíř jakožto direktor vědecky vysoce vzdělaný a nadmíru zkušený. Tím vyslovena tuším důvěra neobmezená, tím vyřčeno, že císař v této příčině má hraběte Kaplíře za nenahraditelného. Jediným pak účelem jeho poslání jest obrana Vídně,
tedy úkol vojenský pro vojína. Hrabě Kaplíř zastupuje dále ve Vídni dvorskou radu vojenskou, nejvyšší to tehdáž úřad vojenský. Hrabě Kaplíř byl viceprezidentem jejím pod náčelnictvím předsedy Heřmana markraběte Bárenského, jenž jakožto cizinec a nováček v úřadě teprve od roku 1681, tedy za obležení pouhé dvě léta úřaduje, neznaje ještě dost důkladně složité poměry říše rakouské, spoléhával asi nejvíce ve věcech úředních na místopředsedu zkušeného, ještě hrabě Štáhenberg byl jen přísedícím, čili radou tohoto vysokého úřadu vojenského, byl v té příčině hrabě Kaplíř představeným Štáhenbergovým. Jakožto místopředseda vojenské rady dvorské postaral se hrabě Kaplíř o zavření průsmyků v lese vídeňském, spravuje vévodu Lotrinského o všeobecném stavu Vídně, příčině obrany z hlediska vojenského, přijímá k posouzení vojenské vynálezy hraběte Folkry a tak dále. Pečuje nejen o vojenskou administraci, nýbrž i o věci čistě vojenské. Hrabě Kaplíř je zdále hlavou, tedy náčelníkem, ředitelem či předsedou tajného sboru deputovaných, ve kterémžto sboru zasedal hrabě Štáhenberg jakožto pouhý člen. Jak bývá všude vůbec člen sboru, alespoň pro jistou míru předsedovi podřízen, byl tudíž ovšem i hrabě Štáhenberg podřízen hraběti Kaplíři. Proto může také tajný sbor deputovaných, a sice vlastně skrze svého předsedu hraběte Kaplíře, hraběti Štáhenbergovi své rozkazy připomínati, jindy jemu zas nařizovati a přikazovati. Tajný sbor deputovaných je s mimořádnou vládou, jejímž konečným záměrem je jedině obrana města, tedy účel vojenský, ještě ale v pětičleném tom sboru zasedali vůbec jen dva vojínové, hrabě Kaplíř a hrabě Štáhenberg, připadají věci vojenské přirozeně jim oběma. V té příčině měl hrabě Kaplíř neustále velkou péči o zorganizování braného měštanstva, o doplňování stenčených řad obránců, o polehčení vojsku řadovému, o léčení a uzdravení raněných a nemocných vojínů a tak dále, přičemž jemu ustavičně bylo bojovati s největšími překážkami a nevšedními svízely. Jakožto hlava vlády ve Vídni spravoval hrabě Kaplíř též politické záležitosti sa měšťanstvu záštitou a posledním útočištěm, zkrátka nejvyšší instancí. K němu se zajisté obracelo měšťanstvo s plnou důvěrou. K němu i se stížnosti svými se utíkalo. K němu ale rovněž s požadavky a stížnosti svými se obracel i hrabě Štáhenberg. Často býval hrabě Kaplíř prostředníkem mezi oběma těma stranama jakýmsi rozsudím. K tomu opět se hodil státník hrabě Kaplíř. Nic nám tu nevadí, že hrabě Štáhenberg jedná někdy s městskou radou i přímo sám. Dělo se tak buď po úradě s hrabětem Kaplířem, anebo v čas nutné neodkladné potřeby. Ještě ostatně právomocnost jednotlivých úřadů, kde cána na straně 93, tehdáž ani v době míru nebyla niktež dost určitě vyměřena a vytčena, tož tím méně šetřeno ve válce za poměrů sil mimořádných, přesné kompetence jednotlivých instancí nebyly stanoveny. Právě proto mohl, ale zas naproti tomu hrabě Kaplíř, ač nebyl velitelem města, předce včas naléhavé potřeby zastávati vedle svých ostatních povinností i komandanta hraběte Štáhenberga, mohl veleti obsádce, kázal sdělati nové baterie a jiné věci, jindy zas při rozhodném útoku nepřátelském je hrabě Kaplíř se vším generálstvem bojí přítomen, dívaje se mu z hradeb. Zásobení města
všemi potřebnými a vhodnými zřízeními a upecivení dělostřelectví, toť bývají tuším veledůležití činitelové při obraně obležené pevnosti. Jež to býval hrabě kaplíř, generál, komisař ve vojenským, komisařem vojenským, měl vzácné zkušenosti ve vojenské administraci a jež to byl výtečným znalcem dělostřelectví, hodil se v té příčině výborně na své místo. Hrabě kaplíř byl dále generálem vysoce vzdělaným a učeným, víc níže o jeho sbírkách vědeckých, jakož i zkušeným a hrabě též Starnberga o mnoho starším, mohl tudíž svou moudrou, rozvážlivou, opatrnou a důmyslnou radou platně posloužiti obraně města. Z následujícího srovnání povah a osobních schopností u obou řečených výtečníků vynikne nám ještě jasněji jejich vzájemný poměr i vysvětne ještě lépe, proč císař Leopold sa vedem bystrým rozumem právě hraběte kaplíře uznal býti nejspůsobilejším druhem a rádcem Starhembergovým.